smile and be polite, or I'll tell the Ripper where you sleep, my beauties. This is my time now. We shall be pure again. Assassin's Creed Syndicate odhalilo DLC s legendárním Jackem Rozparovačem. Příběh začíná na jeho vzestupu 20 let po konci původního příběhu. Jack brutálně vraždí prostitutky a Jacob se mu v tom chystá zabránit. Jack ovšem není tak neopatrný, jak by si myslel, a tak se Jacob dostane do potyčky s Jackem a nikdo neví, co se s ním stalo, kde je a jestli je vůbec naživu. Do Londýna tak přijíždí Evie Fry, aby surového vraha jednou provždy zastavila a pokud možno zjistila, co se stalo jejímu bratrovi Jacobovi. V rozšíření si zahrajete jak za Jacka, který se pyšní novými schopnostmi a neuvěřitelným citem pro brutalitu, tak za Evie. DLC je součástí Season Passu a samotné je koupíte za 370 Unravel's story is told without words, but the places you visit are full of stories. Zajímavá plošinovka Unravel, kde se zhostíte role Journeyho, nitě se představuje v novém gameplay traileru poukazujícího na atmosféru hry a samotný styl hraní. Hra byla představena na letošní E3 a bez pochyby se jedná o zajímavý, originální a nádherně vypadající titul. The game world is full of memories, secrets and subtleties and things that hint at the past and how it's all connected. Rozšíření pro Battlefield Hardline s názvem Get Away představuje své 4 mapy Pacific Highway, Double Cross, Diversion a Train Dodge ve videu. DLC je zaměřeno na dění po minulém rozšíření o loupeži. A tak budete zběsile pronásledování na území americko-mexické hranici a kalifornském pobřeží. Dodatečně balíček Get Away bude k dispozici pro členy programu Premium od ledna 2016. The Division se opět ukazuje v dalším hraném traileru, tentokrát s aktuální vánoční tematikou. Trailer s názvem Silent Night neboli Tichá noc představuje děsivou skutečnost, která potkala New York. Hi, I'm Maciej Binkowski and I'm lead game designer of Dying Light. Today I'd like to introduce you to our brand new feature, the legendary levels. Od 9. února se budete moct stáhnout do Dying Light zdarma update předávající do hry takzvané legendární levely. O co přesně jde? Legendární levely se odemknou poté, co si odemknete všechny dovednosti. Následně budete mít k dispozici 250 nových úrovní, které dále vylepší vaši postavu. Za úrovně budete moci dostat i outfit nebo zbraně. Do hry také přibydou nové parkourové pohyby a vylepšení audiovizuální stránky hry. Pro ty nejodvážnější pak bude k dispozici i nová obtížnost s názvem Nightmare. And bunch of new weapons. Legendary levels are available with Dying Light Enhanced Edition or as a part of free updates for the vanilla version. The middle lane really pushes players into an intense choke point, kind of an arena where all the paths converge, and then the final path has a lot of underwater opportunities. Pro Call of Duty Black Ops 3 už 2. února na PS4 vyjde rozšířený Awakening, které do multiplayeru přidá 4 nové mapy a jednu novou mapu pro zombie mod. Activision vydal nové video, které přibližuje tohle plánované DLC. PC a Xbox One verze si na DLC počká do března. Staré generace konzolí se tohoto nového rozšíření nedočkají. Of the map Hijack from Black Ops 2. It's fast, it's frenetic, it's chaotic. It's a different take, a different twist on the original because of all the core movement opportunities that we have built into the map. GTA Online se zvlášť v poslední době může pyšnit neuvěřitelným množstvím přidaného obsahu, a to pozor, zcela zdarma. Ano, v dnešním dílu herní neděle padlo slovo DLC rozšíření hodněkrát. Pokaždé se ale jedná o placené DLC v řadu stovek korun. GTA vám všechen obsah, za který byste už u ostatních her utratili tisíce korun, lifruje zadarmo a navíc jeden po druhém. Tentokrát jsme se tradičně dočkali vánočního Festive Surprise, který do hry přinesl sníh, koulovačky, vánoční oblečky, masky, stromečky do vašich domů, apartmánu a jachet a vůbec vánoční atmosféru. Krom toho do hry přibyl i nový automobil Tampa.
Snehu si sice neužijeme dlouho, ale i tak si Rockstar za to, co dělá, zaslouží obrovský obdiv. Speaking of, here's the mammoth. I don't think we're ready to hunt the mammoth yet. No, we're not ready yet, but there's a few ways we can improve this situation. Far Cry Primal se poukázal světu v dalším 16-minutovém gameplay videu. V něm se zobrazuje se střih zajímavostí jako ochočování nebo naopak lovení zvířat, boj s nepřáteli nebo i skrocení mamuta. Zajímavostí také je, že Far Cry Primal se bude odehrávat jen pár kroků od nás. Prostředí prehistorické země Oros bude inspirováno právě podle slovenských Karpat. Primal se nám začíná líbit čím dál víc a víc. And then, all right, let's throw the bait on the ground. That's gonna calm it. And then we're gonna tame it. I guess it looks a little bit similar to GTA 3. PlayStationová akce GTA Liberty City Stories míří na mobilní telefony. Na operačních systémech iOS si hru můžete stáhnout již nyní. Později hra dorazí i na Android. Ve hře se ujmete role Tonyho Kipariányho, jehož úkolem je ovládnout Liberty City ve jménu mafiánské rodiny Leon. Liberty City Story se tedy odehrává ještě před událostmi GTA 3. Take controls as well. O novém simulátoru válečného konfliktu mezi Ruskem a USA Escape from Tarkov jsme vám již minule říkali. Hra byla přednedávnem oznámena a ukázala se v novém gameplay videu. Nyní se hra připomíná znovu ve zhruba 5-minutovém videu, ve kterém představí systém lootování, inventáře a úpravu zbraní. Crytek oznámil další nový titul. Kdo čekal nový Crysis, nejspíš bude zklamán, ale příznivci virtuální reality budou na druhou stranu nadšení. Titul nesoucí název The Climb bude simulátor horolezectví s podporou virtuální reality. Ve hře se podíváte po skalách celého světa a je zde kladen velký důraz na realitu a uvěřitelnost. Kdy se hry dočkáme, zatím není známo. Podívat se ale můžeme na nádherné teaser video. To bylo od nás prozatím vše a těšíme se na vás příští týden. Pro aktuální novinky sledujte náš web gamesite.cz, jehož odkaz bude v popisku videa.